There's a health location. A je to jeden ten vzpomínkový, jakoby. Tak jsem si, že udělají jako dobře, no. Že udělají vzpomínkový, že... A to byl Ferry. OK, tak to byl první Ferry. Ty vodo, se čili. Dáš? Chyba to jak já se ty líbí. Takže já potřebuji jít sem zr. A najít tu. A tak to je, ale tak chyba jen tady. Tak se. Pojistko. Pojistky. Tady není. Není. A čas běží skvěle. Tady jsem. To vydá Ender. Fuck. A to je jako jiné. Jako je to trochu zraný. Ta je teďka. Takže je tady za sebe bolí. Co je to, že tam Foxy mají těch zlov na těch dveřích? Kámo, Foxy? Když mi to nemohu udělat ty. Tomorrow.